Vítejte na mé přednášce Agama po roce. Možná jste někteří navštívili před rokem. Jsem tady mluvil o novém webovém Linuxovém instalátoru. A cílem této přednášky je ukázat, co se za ten rok změnilo. Tak, jenom mé jméno je Josef Reidinger a pracuji vlastně na vývoji. Takže přímo vyvíjí nás to celý tým lidí a já jsem jeden z nich. Co tam v této přednášce bych rád jako předvedl, tak je samozřejmě ukázka, abyste viděli reálně, jak se to změnilo, nebo je to v podstatě úplně to nejnovější. V pátek v noci jsem na hotelu stáhl poslední vývojovou verzi, takže tu tady ukážu, co to umí, co to zná. Pak bych chtěl nějaký souhrn změn za ten poslední rok, tam něco vypíchnout, něco totiž nebude vidět v té ukázce. A pak samozřejmě, kde se to bude používat a jaký jsou plány do budoucna. A tak rovnou budeme začít ukázkou, takže u té ukázky klidně se ptejte kdykoliv, protože je to pro mě jednodušší, než se pak zpětně vracet k nějaký části, takže kdykoliv vás napadne nějaký dotaz, ptejte se, já ho zopakuju a samozřejmě se ho pokusím zodpovědět. A když ukázka, tak si vezmem kompletně, takže tady mám virtuální mašinu, kde mám teda instalační ISO. Takže je to vyloženě přesně od začátku, takhle když to nabootujete, tak si můžete vybrat ten instalátor. Jo, já špatný počítač samozřejmě. Tak, jo, tady normálně klasicky nabootuje. A startuje to, jestli tady vidíte, stále to používá Xka, tam vidíte, že startuje Xka, takže to zatím nepoužívá Wayland. Ale je to čistě akorát otázka toho, v čem běží ten integrovaný prohlížeč, nebo integrovaný, jakoby ten prohlížeč na té dané mašině. Ale tady u té ukázky ukážu tu výhodu, že v podstatě můžete použít libovolný prohlížeč, takže já to pak budu spouštět z počítače, co je mimo tu virtuálku. Tady vidíte i nový wallpaper OpenSUSE. Já mám teď schválně zmenšený ten obraz, což uvidíte důvod. Bude ten, že se budu chtít připojit vzdáleně. Takže já se teď kouknu na konzoli, že tam je jedna důležitá věc na té konzoli a to je heslo. Protože když se jdeme připojit vzdáleně, tady vidíte na ověření jsou tam SSH klíče. Je tam SSL certifikát, kdyby člověk si chtěl opravdu ověřit, když se připojuje vzdáleně, jestli připojuje k tomu správnému stroji, že tam není nic mezi. A jsou tam samozřejmě URL, na který se dá připojit. A je tam rootovský heslo. Ten důvod je jakoby jednoduchý, aby někdo, kdo by jenom zkoušel prostě SSH se připojit kamkoliv, tak kdyby tam bylo nějaký prázdný heslo nebo nějaký heslo typu Linux, tak by mohl někdo převzít kontrolu. Bylo by tam okno pro útok. Takže z toho důvodu heslo je vygenerovaný. Já teď tady otevřu prohlížeč. Tady to obnovím. No, teď to ukáže, tady se dá ověřit právě ten certifikát, můžete se na něj kouknout a zkontrolovat oproti tomu, co se ukáže na tom terminálu. A vyžaduje to ta heslo, když se připojí vzdáleně. Jak jste viděli, tak ten lokální prohlížeč nevyžaduje heslo. Tak. Já se tady otevřu. Já se to teda teď jenom přesunu vedle, abych nemusel a přepíšu heslo. Tak, zkontroluji, jestli jsem to trefil. Jo, je to vygenerované heslo, nemusíte si ho psát, budete mít určitě jiný. Takže teď nastává ta část, kde je jakoby výhoda té Agamy, že to umí nainstalovat víc produktů najednou. Takže tady se dá vybrat produkt, kdo chce vyzkoušet prostě Tumbleweed, nebo Serverl, MicroOS, nebo novej Leap. Já zkusím tady novej Leap. Důvod je ještě jeden, že ve chvíli se vybere ten produkt, tak se načtou teprve instalační repozitáře pro něj. A občas to může chvíli trvat. Já doufám, že tady internet pojede dobře. Když jsem to testoval v hale, tak tam to šlo. Jo, teď se načtou repozitáře. A jestli jste si všimli, probíhá to česky.
teď už, jo, jo, dobrý, tak už, tak. Na YouTube se omlouvám za technické potíže, umřel mikrofon. Dobře, takže, ještě mám tady, jo, takže, jenom zopakuju, jak jsem říkal, je potřeba nastavit buď to první uživatel, rootovský heslo, nebo veřejný SSH klíč. A záleží na použití. Po nějaký server, který se spravuje vzdáleně, nejlepší je nahrát veřejný SSH klíč. Pokud je to nějaká virtuálka, rootovský heslo, pokud je to desktop, jde o toho prvního uživatele, tady zvolíme nějaký super bezpečný heslo jako OpenAlt. Nebo se ani radši kouknem. Tak. Jo, a teď už se hesla shodujou. Když ho nastavím a nechci se ho zapamatovat. A teď už vidíte, že rovnou můžete instalovat. Tady nahoře se objeví, začne instalovat, nebo dá se to i z toho přehledu. Jo, už tady není žádný problém, takže už se dá rovnou instalovat. A v podstatě máte, můžete takhle začít instalovat Linuxový systém, ale to by asi nebyl moc zajímavý instalátor, kdyby uměl jenom nastavit rootovský heslo. Takže teď pár věcí, co to umí. Jsem ukazoval tady, se dá nastavit jazyk, což je tady čeština. Mikrofon. Běží to? Já to mezi tím vyřeším, tak zkus teďka dobrý. Pokračovat a já jdu řešit. Tak jo. Druhá věc, co se dá nastavit, je rozložení klávesnice, což je zvlášť útečný, pokud jste zvyklí na nějakou klávesnici a zadáváte různý hesla a tak aby bylo to heslo takový, jako má být. A tím, že jsem připojený z prohlížeče tady jakoby z notebooku a ne z té virtuálky, tak to tady změnit nejde, protože ten webový prohlížeč jakoby neumí měřit rozložení klávesnice na daném systému, ale ten lokální, je to jako... No to vůbec netuším. Tak. Umírá ten. Jo. Jo, to bude ten, ale... No, tak jo. Tak to máme. Ale zajímavé, že jsme to vždycky spravili tím, že jsme zapli tam ten... Tenhle ten se vypíná. Tak. Pojďme to vyměnit. Nastavený, že se, okay. Tak jo, tak snad už problém se zvukem zmizí. Můžu se zeptat k tomu? Jistě. Co když si během té instalace ten prohlížeč zavřu a budu se přihlašovat vlastně znovu? Bude to pokračovat na stejném místě, nebo co se stane? Dobře, já zopakuju otázku. Otázka byla, pokud se ten prohlížeč zavře, tak na kterým, co se stane, když se člověk znova k němu připojí? V podstatě bude to pokračovat. Je to tak, že to běží na tom backendu a tam dokonce to funguje tak, že je možné část udělat třeba tady v prohlížeči a část udělat přes command line na daném stroji. Dokonce takhle funguje automatická instalace, že automatická instalace tam pustí tu instalaci a on to je možné se k ní připojit. A ono se to nastaví a teď běží ta instalace, takže člověk může sledovat, jak běží ta automatická instalace. Takže tohle všechno běží na backendu.
Jediné, co by mohlo nastat, je, že se odhlásí jakoby ten, to přihlášení přes to rootovské heslo, takže by člověk musel znova zadat rootovské heslo, nebo kdyby se připojil. Dokonce to funguje tak, že tím, že to je reaktivní, tak je možný třeba připojit se i z telefonu, koukat se, jak to běží, a ono se automaticky aktualizuje. Je možný se připojit z více zařízení najednou? Otázka, jestli je možný připojit z více zařízení najednou, ano, možný to je. V podstatě já teď jsem jakoby připojený, jo, tady jedno to zařízení je v podstatě ten prohlížeč přímo v té virtuálce, a jo, tady jiný jazyk, což tady nefunguje 100%, z důvodu, že část toho je z backendu těch překladů, ale kromě těch jazyků to v podstatě funguje transparentně. Jo, a je možný i z command liney to ovládat, je tam HTTP API, dá se připojit přímo na to backendové API a sledovat to vzdáleně. Takže není problém s vícenásobným připojením. Samozřejmě pak může stát, že jo, člověk zapne na jednom a začne někdo jiný nastavuje na jiném, tak to už pak jako si ty lidi musí mezi sebou vyzíkat, že si dělají práci. Není to tak, že by se to vždycky zamklo pro ten daný jeden prohlížeč. Tak. Na co jsem zodpověděl dotazy? Támhle dotaz. K tomu rozložení klávesnice, a jak zabezpečíte, že není napsané heslo lokální klávesnicí, která není potom součástí toho nainstalovaného systému? Zvláště pro to remote spojení, protože remote spojení něco mám lokální, může to být Dvora třeba. A potom při instalaci už ta klávesnice je jiná, protože jsem si to nenastavil v rámci toho instalátoru. Jak to řešíte? Dobře, já zopakuju dotaz. Dotaz je, pokud se napíše heslo, tady jsou pomocí rozložení klávesnice, který potom není nastavený na celém systému, tak pro to heslo, že by to heslo nešlo napsat. Momentálně to neřešíme nijak. V podstatě tím, že to je i vzdáleně, tak samozřejmě může být jiný rozložení. A cílový systém má klávesnice, to rovnou to ukážu. Jo, tady je lokalizace, tady se vybírá jazyk klávesnice a časový pásmo pro ten nainstalovaný systém. Jsou navzájem nezávislí, takže to závisí jakoby na uživateli, aby si nevybral něco, co nejde napsat. A zase, že typicky, když už pak se přihlašuje jako vzdáleně, tak spíš si tam nahraje ten SSH klíč, než aby dělal rootovský heslo, který má extra speciální znaky. Dotaz, jestli jsme nějakou automatickou detekci z prohlížeče, tak jak je to třeba tady vidět, tak já mám v prohlížeči češtinu, takže automaticky ten jazyk je čeština toho webového prostředí. Detekci rozložení klávesnice z webového prohlížeče, to abych pravdu řekl, vůbec netuším. Já nevím, jestli vůbec prohlížeč poskytuje danou informaci, takže to jsme v podstatě neřešili. A tady je vidět, že se ten jazyk jakoby nepropisuje do cílového systému. Že jedna věc je jazyk instalátoru a druhá je pak cílového systému. A je to i z toho důvodu, že pak, když se člověk připojí z víc zařízení, tak právě kdyby na jednom zařízení měl angličtinu, na jednom češtinu a na třetím němčinu, tak není jasný, který by se měl použít na ten cílový systém. Takže jsou to oddělené nastavení. Tady můžu ukázat třeba časový pásma, když člověk chce změnit, tak v podstatě oproti jazdu tam není ta velká mapa, ale je tam v podstatě podle filtru se bere. Tak když bych zkusil, jo, tady je správný počítač, tam dát Brno. Tak Brno neodpovídá žádnému z časových pásem. A teď já tady jenom si dám češtinu. Takže když bych dal časový pásmo, ale když dám Česko, už to najde, že to je pásmo Evropa Praha. Tak a samozřejmě těch pásem, později to bereme z databáze časových pásem, takže asi na který časový pásmo si vzpomenete, to tam je. Tak samozřejmě klávesnice a kymraky, když dám nějakou českou, kdybych chtěl, tak to najde, samozřejmě pro ně ruská. Musím říct, že jsem vůbec netušil, že taková klávesnice existuje, teprve když jsem si to hledal, tak jo, těch klávesnic jsou ohromný kvanta. Takže člověk si myslím vybere, co mu vyhovuje. Já používám anglickou.
Tak a tady je další nastavení, je celá síť. V podstatě Agama teď používá na backendu Network Manager, takže to, co je možné na konfigurovat na tom manageru, ještě ne úplně všechno, ale ty základní, to je připojení kabelem a Wi-Fi, což je teď zvlášť třeba pro notebooky poměrně častá instalace přes Wi-Fi, tak se dá tady nastavit. Ve virtuální mašině nemám žádnou Wi-Fi, takže nevidí to žádnou tady Wi-Fi a můžu si zkusit připojit ke skrytý síti, ale moc to nepomůže. Ale můžu ukázat jednu pěknou věc, co Agama má. A to je adaptabilní pro... Jož to jsem se dostal někam, kam jsem nechtěl. Jo, takhle. A to je adaptabilní UI. Takže v podstatě, když to zmenší zhruba na, abych řekl tak velikost displeje telefonu, dejme tomu, tak je vidíte, že to je přeskládaný a stále se to dá v tom scrollovat, všechno zadat. Třeba, jestli jste si všimli, tak boční panel se od určitý šísky schová a je pak dostupný tady přes tohleto menu. A jo, tady se dá zrušit. Jo, teď ta Wi-Fi nejsou vedle sebe, ale jsou pod sebou. Jo, jestli to UI se přeskládá, aby se to právě dalo i třeba ovládat z toho mobilního telefonu nebo z nějakého tabletu a podobných zařízení. Já zase dám velkou, aby to líp vidět, ale to je jedna z těch výhod toho webového prostředí, že se vodost s nás dělá přizpůsobení na různé druhy zařízení. Takže takhle pá síť, teda český překlad paměť na storage je takový úplně to. Dotaz, ano? Na tu síť ještě se zeptám. Mm-hmm. Zopakuju dotaz. Dotaz je, co všechno jsme schopni ohledně těch wired connection nastavit, jestli i nějaký VLANy a podobné věci. Momentálně to můžu ukázat, kdyby dá upravit, tak není toho tolik. Jo, tam, v podstatě je to automatický a statický, když by dal manuální, tak tady můžu zadat IP adresy, DNS, gateway. Plán je přidat toho víc, plán je rozhodně toho přidat víc, ale v současnosti je to vyloženě jen ten základ, ta v podstatě připojení přes kabel a připojení přes Wi-Fi. Je tam zajištěný, aby si uživatel neustřihnul to připojení, přes který se připojuje spolujiče? Dobrý dotaz. Dotaz byl, jestli je tam zajištěný, aby si člověk neodstřihnul podstatě připojení, který má z toho prohlížeče. Abych se pravdu přiznal, síťuji až tolik neznám. Vím, že jsme to zešívali ve starém webjastu. A že s tím byl vždycky problém, i se změnou, jo, že ten prohlížeč potom se nepřipojoval. Myslím, že momentálně není, že to je v podstatě přímo nastavení toho network manageru, protože my úplně nevíme přesně, odkud se ten uživatel připojuje, jestli to je lokálně, globálně, ale pak se to přepíše na ten cílový systém, že to nastavení sítě, co je tady, se skopíruje na cílový systém, takže pak, pokud to sítěvalo doteď, tak po instalaci by to mělo stále síťovat. Tak se koukneme na storage, to je česky přiložený paměť. Tady asi nejzajímavější věci je, že jsou tady akce, co se v podstatě bude dít. Dá se tady kouknout, co se teda přesně stane. Tak teď se mi to nechce... A proč se mi nechce ukázat? A, nějaká chyba. Zajímavý anglicky mi to šlo. Tak já to zkusím... No, do angličtiny teď to ale nebudu. Tady dá se změnit u těch akcí, jestli se mají odstraňovat data nebo ne, nebo jestli se mají jenom zmenšovat, nebo jestli se mají využít jenom volný prostor, což je útečný ve chvíli, kdy člověk chce třeba nějaký dual boot a chce si být jistý, že nezabije žádné data, co už tam jsou. Tak tady vidíte akce bez úprav jakéhokoliv oddílu, což znamená, nejsou povolení destruktivní, není povolení zmenšování oddílu. Jo, tak teď už jsem to ukázal. Nevím, proč se to předtím neukázalo. Tady jsou plánové akce tím, že to je úplně nový disk do virtuálky, tak v podstatě tam nic nebylo. Takže akce jsou stejný, jen bych chtěl ukázat, že tady přesně co se dá stane. Se vytvoří GPT oddíl, vytvoří se tady BIOS oddíl a pak je teda daný root a tohle swap. To je 2GB swap. A koukneme se to ještě na detaily. Tak co se tady dělá? Instalační zařízení, v podstatě odkud se instaluje.
Teď se používá existující disk. Kdyby člověk chtěl použít víc disků, tak nejjednodušší je přepnout. Tady si všimněte, že teď to je radio button. A když se přepne na LVM, tak se to změní na checkboxy a poslední člověk si vybere víc disků, oni se spojí do LVM grupy a tu už se pak partitionuje. Pokud by potřeboval použít nějaký vzdálený disk, anebo na S390, tak je to pak tady, se dá, teď je tady jenom iSCSI, protože tady nemá mainframe, ale na mainframech tady ještě možný aktivovat mainframeové disky. Pokud se vyznáte v S390, tak tam se dá v podstatě oskenovat, jaký jsou dostupné disky, aktivovat je a použít na instalaci. Ještě bych měl tady jednu poznámku. Tohleto UI se plánuje předělat pro ten storage. Je to v plánu, protože těch možností tady začíná být trochu moc a vymýšlíme, jak to udělat, aby to bylo co nejméně zmatený pro uživatel. Třeba například tohleto je relativně schovaný. Takže tohle UI se bude předělávat. Některé další už jsou v nových, že jsme s nimi spokojení, ale tohle ještě nejsme úplně spokojení. Takže já třeba tady vyberu to LVMko. A už je vidět, jak se změní tady to koneční rozvržení, jo, že teda ten BIOS oddíl, ten musí být jako fyzická partition, tam stále je, ale ta druhá partition se udělá physical volume a ten se pak tady použije a ten swap a root se udělá na tom LVMku. A teď samozřejmě dá se pak tady ta zapínat i šifrování. Jo, tady se zapnout FDE šifrování s heslem. A pak se hned použije, tady šifrování teď nechci úplně to ještě komplikovat, takže ho nebudu dělat, ale ještě další možnost, co se dá zmínit, jsou tady oddíly a souborové systémy, což je v podstatě to, čím, jak uživatel říká, co by vlastně chtěl udělat. Takže tady je, že se použije Btrfs se snapshotama pro ten root. Pokud ho nechci, tak jste si mohli všimnout, že tady se zmenšila výrazně velikost toho Btrfs, protože už tam nejsou zapnutý snapshoty. A to každý produkt definuje, kolik potřebuje na ten svůj root. A tím, že teď mám víc místa, tak si můžu říct, já bych chtěl třeba separátní home. Tady řeknu, chci tady separátní home. Tady si řeknu, líbilo by se mi třeba, no, na home používám XFS. To je tam jinak ty defaulty, třeba jestli se všiml, jak tam byl už navržený ten separátní home, tak ten home má přímo pro tenhle ten produkt, což je LEAP 16, má daný, že default je teda XFS. Takže i tohle to může daný produkt změnit, že by třeba, že chce mít ty separátní homey na XFS nebo X4, nebo jestli chce mít nějaký BTRFS. Dá se to nastavit pro každý produkt. Je to XFS a tady může říct, pokud chce dát jenom hint jakoby tomu partitionovači, tak řekne, no chtěl bych aspoň 10 giga, ale chtěl bych ho co největší, tak to se teď ukážem, jinak samozřejmě se dá. Dobře, tohle to je anglicky fixed, to opraveno. Kdyby, že překladatel, občas je potřeba to přeložit do angličtiny, tak to je fixed size. Takže pevná velikost, takže přesná velikost, přesná by mi přišel lepší. Tak dá se říct, že chci prostě jenom 10 GB home, ale většinou já chci co největší home a co nejmenší systém, takže chci aspoň 10 GB home, se snaž udělat. A teď je tady vidět velikost. Jestli jste si všimli, tak se i změnilo tady. Předtím byl, že ten root musí být aspoň 5 gigový a teď je tam rozsah 5 až 15. A pokud vás zajímá důvod, tak se dá kouknout. A ty limity jsou ovlivněny tím, jestli jsou zapnutý snapshoty, což teď, tím, že jsem je vypnul, tak se zmenšil ten spodní limit. A druhá věc je, že tam přibyl home. A když přibude home, tak se právě to snaží udělat jenom ten root, omezit ho i ze zhora, aby pak ten home mohl být co největší. Jo, takže teď v podstatě to říká, chtěl bych mít ten root 5 až 15, swap mít zhruba kolem těch 2 giga, což důvod je množství paměti, což nemá, aby mohl fungovat nějaký suspend to disk. A pak chci aspoň 10 gigový home. A když se kouknete tady už na to rozvržení, případně i na akce, tak už se to změnilo. Jo? Ten home mi to udělalo 11,5 giga home, ten root to udělalo 6,5 a swap je 2 gigový. A teď, kdybych si řekl, prostě přijde mi to málo, chtěl bych na ten root trochu víc, chci tam instalovat hodně softwaru, tak zase není problém tady dát upravit, dát tady rozsah a řekl bych si, chci aspoň těch 10. Teď se spávám klávesnici, aspoň 10 chci. A už se to...
Není možný, protože jsem řekl, že chci aspoň 10GB home, 10GB root a mám 20GB, ale ještě tam chci mít swap a chci tam mít další. Takže teď bych samozřejmě mohl udělat to, že chci ta třeba si zmenšit home. Takže bych řekl, že chci 5GB home a to si myslím, že už by mohl zvládnout. Jo, a vidíte, už se to změnilo. Mám 6,5GB home, 11,5GB root. Jo, dá se s ním takhle jako pohrát. Jo? V podstatě v těch oddílech a souborových systémech je člověk říká, co by chtěl, a ten partition až mu pak řekne, dá se to nebo nedá se to. Jo, dá se to udělat nebo nedá se to vymyslet. Je to v podstatě jak nějaký typ guided setupu, kdy uživatel říká, co chce a on se to snaží dosáhnout. A tady ještě jednu věc je, samozřejmě dá se vrátit k těm standardním hodnotám, což standardní hodnoty jsou, co definuje daný produkt. A dá se ještě změnit tady nastavení bootování, co se mi nelíbí, že mi to vytváří ten BIOS oddíl, který mám na jiném systému, nebo chci bootovat jinak, chci bootovat přes síť, tak i tohle se dá změnit, buď to se dělá automaticky, nebo se dá vybrat jiný disk, to je v případě, že je víc disků a první disk není ten, kde je nainstalovaný systém, ale nějaký jiný, takže tady se dá změnit ten disk, anebo říct, prostě to nekonfiguruj, ale pak už je to na tom daném člověku se zajistit, že mu to bude bootovat. To může být právě nějaké bootování třeba ze sítě, nebo libovolně jinak. Protože tady používajte opatrně, tak to je přesně to, že je pak na sobě. Tak, tohle je, řekl bych, asi tak nejpokročilejší část Agamy. To je toho šifrování, když to zapnete, co se teďka přesně zašifruje v tomhle stavu. Dobře, tak si to ukážeme. Zopakuju dotaz. Dotaz byl, co se stane, když se zapne šifrování, co přesně se všechno zašifruje. A já to teda převedu. Zapnu šifrování, dám tam nějaký super složitý heslo. Já to klidně ukážu, mé oblíbený. Tak, nechci ho. A teď je vidět, zašifruje se to LVMko. Jo, přímo to LVMko. Pokud vás zajímalo, co se zašifruje, když se změní, tak já to tady... Tohle jsem teda netestoval, rovnou pozorně, netestoval jsem tohleto, takže samozřejmě se mi stále to rozbije. Teď řeknu, že chci teda použít tento ten disk, přijmu to a uvidíme, jestli to dáme. Jo, a zašifroval se. V podstatě všechny tři. Kromě toho BIOSu, který samozřejmě nemůže být, protože firmware by to nedal. Když to bude to, bude se ptát třikrát na heslo? Snad ne. Zopakuju dotaz. Dotaz byl, jestli se to bude třikrát ptát na heslo, když se to nabutuje. Abych pravdu řekl, tenhle scénář se neskoušel, takže nemůžu říct. Vím, že co umíme, umíme FDE 2 v Agamě, což znamená, že se to zapíše do toho security registru a pak už to dělá automaticky. Že to z toho registru načítá to heslo, ale ne všude se to hodí. To se hodí, dejme tomu, někde v bezpečných serverovnách, kde nehrozí, že by někdo odcizil přímo kompletní hardware. Ale je to jen proti krádeži disku. Ano, dotaz? Minimálně na Fedoře se to neptá, myslím si, že se to nebude ptát nikde, on zkouší to heslo na všechny disky. Dobrý, zopakuju tady poznámku, že na Fedoze se to určitě neptá, protože to zkouší to stejný jasno na ty ostatní oddíly. A já si myslím, že to bude vlastnost grubu, takže asi jo. A samozřejmě vím, že jsme tam měli, že i původně se to ptalo dvakrát, to je v podstatě před grubem a po grubu. A jsou různé snahy to omezit, aby se ptalo jenom jednou na to heslo. Takže aktuální stav jsem teď netestoval. Můžu se zeptat ještě na to ukládání toho hesla, kamže se dá uložit to počítači v tom serveru? Zopakuju dotaz, kam se vlastně to dá ukládá v tom počítači. Technologie se jmenuje FDE 2. FDE? Full Disk Encryption 2. A ta má, že jsou počítače, které mají nějaký bezpečný registr. A v podstatě člověk, když tam připojí nový disk, který je zašifrovaný, tak ten počítač si to uloží do nějakého svého registru. To heslo na to, že stačí zadat jednou to heslo pro ten připojený disk a ten disk pak už si to pamatuje a ten disk už tam jako funguje odšifrovaný. Že pokud by se ukradl jenom disk, tak když se dá do jiného počítače, tak to člověk nepřečte, ale pokud by to bylo například v notebooku a ukradne se celý notebook, tak ta šifrování se tam neaplikuje. To je potom někde na desce, na nějakém čipu, security? Nejsem hardwareář, nevím, kde přesně na hardwareu, člověk se asi může přečíst. Jak on se jmenuje? TPM2, myslím, že ten čip. Když tak doporučuji po Google, jak říkám, nejsem hardwareář, to úplně tyhle ty detaily neznám.
Tak a čas nám letí jak splašený, takže myslím, že bude čas jenom ještě rychle. Uživatelů jste viděli a pro software. Jo, no tak, jak říkám, překlady jsou relativně čerstvé. Máme je na Webladu, je to veřejně, klidně se zapojte, můžete vylepšit. Rovnou říkám, já překlady česky nedělám. Já jsem lepší v programovacích jazycích než v lidských, takže překladně to. A tady je v podstatě, co je možné jakoby změnit ze softwaru. Jsou to v podstatě, nejsou to jednotlivý balíky, jsou to ty sety. V open source se to jmenuje paterny. Dejme tomu, Fedora má, myslím, nějaký grupy, nebo tak nějak se to jmenuje. Takže to v podstatě podobné, aby to nebylo detailní vybrání, ale by to bylo co nejjednodušší, takže tady si člověk vybere Signum, Plasmu nebo základní. Tohle to je líp, na Tumbleweedu třeba tady ještě XFCčko. Opět daný produkt si může vybrat, co chce nabídnout uživatelům za skupiny k instalaci. A tady je teda kancelářský programy a multimédia. Tady jast, když chce mít zprávu, jakoby konfigurační zprávu na systému, tak vybrat, co chce. Taky utility plochy jsou teda desktopový nástroje a serverový nástroje. To je jenom, aby jsme překlad. A myslím si, že je čas zpátky do přednášky. Pokud není ještě nějaký dotaz, Agamě. Tak. Ano. Jsou to RPMka všechno. Jsou to instalační zdroje a ten content je asi v RPMka. Všechno jsou tam nějaké kontejnery, flatpacky. Ne, zopakuju dotaz, jestli potvrdí nějaký kontejnery, flatpacky, nebo jestli jsou čistě RPMka. Momentálně je všechno čistě jenom RPMka. Je to v podstatě i tak, jak fungují naše ostatní instalátory, nebo i starý instalátor, všechno je založené na RPMkách. Tak. Co skočilo to? Tak, ne. Kam mi to zmizelo? Já zkusím zmenšit, jsem si nezabil přednášku. Ne, je tady. Tak, dobrý. Tak, abych teda shrnul ty změny za ten poslední rok, tak je právě to nový UI, používáme Patternfly, což je stejný, co používá i webová Anaconda. Jak jsem říkal, ta velká výhoda je právě, že ty komponenty jsou dělané na to různý smršťování, zvětšování, takže není problém na těch mobilech. My to i zkoušíme, máme nějaký emulátor a zkoušíme si, aby to na mobilech fungovalo. To, v tom partitionovači proběhly poměrně velké změny oproti předchozímu, zvlášť na backendu a pořád se na tom pracuje. Dejme tomu, momentálně máme podporu RAIDu, nejdou tam nastavit nějaký software RAIDy, ale je to všechno v plánu. Poměrně velká změna, když jsme dostali feedback od zákazníků, je, že mají rádi AutoJust, respektive mají v tom napsaný velký automatický deployovací systémy, který používají AutoJust, a že by chtěl zachovat AutoJust, což jsme zjistili, jsme si tak jakoby zjistili, že v podstatě oni chtějí, aby to, co jim fungovalo v tom AutoJustu, aby jim fungovalo i v tom novém systému, což je Agama. Takže máme částečnou podporu AutoJustí profilu, protože AutoJust toho umí nakonfigurovat hodně, i třeba nějaký DHCP server, DNS server a podobné věci, což Agama neumí. Takže to, co Agama umí, tak umíme v podstatě přeložit z toho AutoJustího profilu, což je důležitý pro zákazníky, právě aby mohli používat ten automatický deployment, co už mají roky, jo, poměrně velký set, tak aby to bylo, tak proto jsme přidali podporu těch autojastích profilů. A pak jsme přidávali nějaký S390 technologie, aby to lépe fungovalo na S390, to jsou nějaký ty právě disky, ZFCP, DASDy a podobně. Tak to jsou uživatelsky viditelné změny. Pak nějaké změny v architektuře, odpojili jsme se od kokpitu. V podstatě ten důvod není, že by nám kokpit nějakým způsobem vadil, ale zjistili jsme, že používáme minimum jeho funkcionality. V podstatě jsme myslili, že nám úplně jiné vyhovuje ten D-Bus, což bylo hlavní API, co jsme používali pro komunikaci s backendem. Zase řeknu pak důvod. A v podstatě rozhodli jsme se tím, že používáme jen minimum, ale je to relativně velký framework, takže jsme ho přestali používat. Pak máme nový HTTP rozhraní, právě pro komunikaci s backendem. To tady můžu možná ukázat. Tady je prohlížeč, když si zapnu webový tooly. Tak když tady bude síť, já tady znovu nahraju nějakou stránku.
Tak tedy vidět komunikace s backendem probíhá přes HTTP a když se vezmu třeba tady, tak, jo, tak je nějaký request v JSONu a v JSONu se vrátí odpověď. Jo, takže JSON API přes HTTP. Jedna, tady vidíte jednu z velkých výhod oproti DBASu. Dá se to krásně ladit přímo z prohlížeče. Přesně vidět, co se poslalo na backend, co se vrátilo z backendu. Hned to člověk vidí. Nemusí to řešit v konzoli přes nějaký debugger, ale vidí kompletně komunikaci, dá se to profilovat. Prostě dá se využít kompletní ten ekosystém, co existuje pro HTTP rozhraní. Tak, to si přivzu. Snažíme se mít více Rustu a méně Ruby. Ten důvod je za prvý výkonnostní, kdy trochu bojujeme s paralelním vykonáváním v Ruby, kde je interprocess lock. Takže když jsme chtěli víc jakoby paralelního Ruby, tak jsme museli víc procesů. A snaha je teď, více toho máme v Rustu. V podstatě toho rozhraní je v Rustu, command line je v Rustu. A z Ruby používáme, když potřebujeme nějaké části z Rustu, tak Rust je v Ruby, tak přes DBus komunikujeme s Ruby z Rustu. A pak jedna změna ještě z Playwrightu, jsme přišli na Puppeteer. Důvod je jednoduchý, začali jsme testovat i na dalších architekturách a myslím, že Playwright měl problém na S390. Jo, že měl problém ovládat ten prohlížeč na jiné architektuře. Puppeteer s tím problém nemá, takže to je, jenom abych tady dal kontext, tak jsou to testovací frameworky, které ovládají webový prohlížeč. Takže vyměnili jsme technologie z důvodu podpory architektur. Tak a změny v organizaci, přesunuli jsme se z OpenSUSE organizace na GitHubu k vlastnímu Agama projekt. Projekt má stránky a ty vám ještě ukážu, teda, protože jsou docela zajímavý a na nich můžete dostat víc informací. Takhle vypadají, je to agamaprojekt.github.io. Tady dostanete, můžete kouknout na několik screenshotů, to je ta úvodní stránka, můžete tady stáhnout Live ISO na vyzkoušení. Tady je ukázka, jak funguje command line. A tady, jak vypadá profil automatické instalace, pěkná věc, dá se rovnou skopírovat do schránky a vyzkoušet. Další věci, tady mám něco o projektu, pak je tady dokumentace, kde je jak uživatelská dokumentace, tak vývojová. V té uživatelské se dá kouknout interaktivní, neinteraktivní, jaký bootovací parametry se dají použít na ovlivnění běhu Agamy. Pak právě ten autojazd, podporu autojazdu, jak jsem říkal, tak tady se dá kouknout konkrétní sekce, jak jsou podporovaný. Tak tady třeba síťování, tak co je podporovaný, co není. A i něco, co se plánuje třeba přidat. Jo, vidíte, že zatím to, v některých částech to není moc podporovaný, v některých jo. A kompletní dokumentace command liney. Jo, a dá se využít, dejme tomu, když je tam nějaký odkaz, tady když se příkaz, který v podstatě na dynamický profily, který mají v sobě hardware informace, a když člověk chce se kouknout na example, tak je to klikatelný, má se zákonu přímo do zdroje, jako aktuální příklady. Takže tady je kompletní dokumentace pro uživatele a tady nějaká vývojová, kdyby to někoho zajímalo. Pak tady jsou různé nastažení, dají se zkontrolovat checksumy a nějaký postup, kdyby to člověk chtěl vyzkoušet z USBčka a máme tady blogy. Momentálně píšeme blogy ke každému vydání. Jestli člověk koukne, tam pak má i nějaký jo, tady jsme přidávali třeba QR kódy do konzole. Takže člověk, když mu to nabutuje na nějakým stroji, tak přijde s telefonem, naskenuje QR kód a on se mu tam otevře v podstatě instalátor na tom mobilu a může instalovat, jo, nějaký syntax. Jo, takže tady si můžete přečíst blog, kdyby vás zajímal, publikujeme k každému vydání. Tak, a já se stanu zpátky, abych stíhal. Tak, jo, a přesunuli jsme v podstatě definici live CDčka do Gitu. Předtím to žilo v build servisu, ale zjistili jsme nejlepší to mít všechno pohromadě. Tak, kde se to použije, ta Agama? To je zajímavé, zatím se to oficiálně nepoužívá nikde, ale první pre-alpha release Leapu 16 už je pouze s Agamou. Plánuje se to použít pro SLES 16, což
Oba dva produkty by měly být současně někdy na podzim 2025. A otázka, kdy se hodí Tumbleweed a Slow Roll. Jo, ten otazník tady není o tom, jestli to budou používat, ale spíš kdy to začnou používat. A to je pak o nějaký komunikaci s komunitou a dejme tomu potom, co se sbírám nějaký feedback z toho Leapu 16, jak uživatelům vyhovuje, nevyhovuje, kdy v podstatě nějaký ten release manager Tumbleweedu řekne, jo, už to můžete přehodit. Takže použití sice zatím stále není, ale už nový produkty už mají pouze ten instalátor. Poučili to a nepoužívá nějaký deployování imidžů. A plánitace plánuje se přidat, jsou nějaký security profily, jestli jste si všimli, není tam nevím tomu ani nějaký nastavování SSH portu, nebo co bylo ve starém instaleru, že se otevřel SSH port nebo VNC port. Takže a pak tyhle ty zkratky, co jsou, to jsou různý certifikáty, common criteria a tyhle ty různý, jako se jde, by ne úplně zajímavý pro komunitu, ale pro použití ve společnostech, zvlášť společnostech, co mají nějaké požadavky, jak mají vypadat bezpečnost v jejich prostředí, tak když potřebují splňovat nějaké certifikáty, tak ideální představa je, že se vybere ten profil a on to zajistí, že ten cílový systém bude splňovat daný certifikát. Adaptable installer se myslí v podstatě větší podpora, aby ty dané produkty si tam mohly, dejme tomu, něco přidat, odebrat, když něco chtějí, nechtějí. Momentálně je to, že dostanu kompletní instalátor se vším. Takže, abyste to mohli pro produkty upravit. Další je lepší RGB podpora. RGB podstatě znamená offline instalace. Kompletně bez sítě, protože momentálně používáme repozitáře ze sítě. Už tam máme nějakou experimentální podporu. V podstatě, když si člověk vezme USBčko s repozitářem, má na tom nějaký label, píchne ho do počítače, tak Agama zjistí, je tady prostě partition s daným labelem a pokud ji najde, tak řekne, jo, tak já si kouknu, tam nejsou repozitáře. Jo, takže teď to děláme takhle, ale chtěli bychom to vylepšit. No. Tam jde hlavně i pro ten sles, kdy se nasazuje na prostředí, které jsou vyloženě úplně vždycky odseknutý od internetu, třeba i z bezpečnostních důvodů, a pak v podstatě jednou za půl roku se tam dělá upgrade nebo za rok, tak pro tyhle ty případy bychom chtěli nějakým způsobem mít lepší podporu. Další podpora rozšíření, což jsou naopak, když někdo by potřeboval tam přidat nějakou další funkcionalitu nebo něco nahradit, tak nad tím plánujeme dělat. A v podstatě další věc, co ještě je, jsme dostali feedback, že uživatel by zvyklý na nějaký kernelový parametry, kterým si tunili ten instalátor. Ne všechno se týká úplně Agamy, něco třeba i pro Draku, jo, že si nahodili síť pomocí kernelových parametrů, aby jim tam rovnou běželo, že nabutovali přes třeba Pixie a to jim to nastavilo, přizadilo nějaké parametry, tak to bychom taky rádi podporovali. A co nebude, o čem jsem mluvil minulý rok a nebude to, tak nebude instalátor v kontejnerech. Ukázalo se, že o to není dostatečný zájem, v podstatě nikdo to jako nechtěl příliš používat, tak jsme řekli, to je zbytečná práce navíc, takže i když může běžet Agama v kontejneru, tak to neděláme, protože o to není zájem. A druhá věc, nemáme veřejný Dbus API, který právě nahradil to HTTP API, takže Dbus používáme jenom interně na komunikaci mezi Rustem a Ruby. A neplánujeme to mít veřejný, plánujeme vyloženě říct, je to privátní, není to stabilní, měníme to prostě, jak se nám zlíbí, aby jsme měli nějakou volnost. A musíme si udržovat 4 API, které budou kompatibilní, tak Dbus jsme řekli, bude privátní a veřejný na použití pro jakoby nějaký integrování třeba do jiných produktů bude to HTTP API. Tak a poslední část, jak můžete přispět, samozřejmě zkusit si to, dát nám nějaký feedback, jak nám to funguje, nefunguje. Vše je na GitHubu, z GitHubu je i link potom na ty stránky, kdybyste si chtěli něco počíst nebo kouknout na blog. Přispět samozřejmě můžete nejen programováním, jak jste viděli český překlady, já myslím, že by zasloužili trochu uhladit, jo? Tak můžete klidně přispět do Weblateu. A samozřejmě ohodnotit přednášku, tím dáte zase feedback mně, co se povedlo, nepovedlo. A to je všechno. Ještě nevím, kolik máme času, ale jestli máte nějaké ještě poslední dotazy, tak se ptejte.
Pokud by vás zajímalo něco detailně, tak, nebo byste si chtěli i pohrát s tou Agamou, tak jsem na úplnostním stánku. Klidně se zastavte, dávám k dispozici svůj notebook, svoji virtuálku a budu tak koukat vám se z rameno, jestli tam neděláte něco, co nemáte. Pěkný, pěkný. Tak jo, tak děkuju za pozornost a budu se těšit asi někdy příště.